Dnes bych vám ráda ukázala exkluzivní bydlení v Hradci Králové. Nacházíme se nyní v jedné z nejžádanějších lokalit v našem městě. Byt vám nabídne vše, co od něj budete očekávat. Velký rozměr, skvělou cenu a úžasné místo pro život. Téměř 80 metrů čtverečních a skvělé dispoziční řešení tohoto bytu vám poskytnou dostatek prostoru a komfortu. Byt je připravený k okamžitému nastěhování, je kompletně vybavený a čeká jen na vás. Součástí bytu je i sklepní koje a využít můžete i kolárnu nebo kočárkárnu. Díky lodži máte krásný výhled na park, školu a školku. I SVJ v tomto domě funguje jak má a proto je celý dům zateplený a udržovaný.